Jak vy se stavíte ke zpřísnění interrupcí v Polsku? No, ehm, jak to tomu mám zaprvé teda málo informací, abych to mohl říct jednoznačně. Ehm, Tohle to je strašně věc balance, balance, mezi tím, že na jednu stranu my jsme hluboce přesvědčení, že člověk e, je člověkem od okamžiku Početí, teďka nebudeme diskutovat úplně, ale že zkrátka už, že, jestliže žena se stane e, těhotnou, tak to mluvíme o člověku a že tam jsou všechny věci, které dávají ten potenciálitu toho člověka a že v té chvíli není možné mluvit, že to je právo jenom toho, kdo, e, jakože to je součást toho ženského těla. Že, no? Takže tohle je něco pro nás strašně důležitého. A na druhou stranu tam proti, vedle toho, proti tomu stojí to, že to jsou věci, o kterých bychom měli ty lidi přesvědčovat a vysvětlovat a ne to eh, jaksi vynucovat proti jejich přesvědčení. Jo? A kde tyhle ty dva, dvě, dva principy jako se potkají, to je vždycky podle mě věc strašně složitá a strašně delikátní, když to nařízujete lidem, který, nebo těm, který vlastně tomu nevěří, že to tak je. Jo? A já musím říct si, že vlastně nejsem schopen říct si, jestli to potkávání v tom Polsku je adekvátní. No mně hlavně tam přijde, že o tomhle rozhodují hlavně muži, protože v politice, ve vrcholní politice je většina mužů. Stejně tak v katolické církvi je většina mužů. A to jsou teda ty lidi, kteří ano, se k tomu vyjadřují a rozhodují o tom, o věcech, které vlastně... Ano. A to s vámi souhlasím. Ale to neodpovídá na tu otázku, kdy se to má potkat. Že? No. Jo? Ale to, že samozřejmě, a to taky zase papež Švančík říká, že to, že bohužel to rozhodování je významně maskulinní třeba v té církvi, to jako je věc, co se taky jedno velký téma, který on otevírá. A tam vlastně tady to dopadá i na těžce poškozený plody? Víte co, zase, my mluvíme o nějakém principu, vždycky to, co se děje potom, je, že se jak argumentuje nějakou naprosto, jako bych řekl, extrémní situaci těžko poškozeného plodu. Pojďme mluvit o obecně, jak tyto dva principy, jakoby, kde najít průsečík těch dvou principů. Nějaké přesvědčení, že to je člověk, a druhý z toho, že nemůžete lidem jako z principu nějaké věci zásadně vnucovat, které se týkají jejich svobody. A teďka to je tak, že to je svoboda druhého člověka a zároveň ten druhý si nemyslí, že to je svoboda druhého člověka a hledáte nějaký průsečík. Je to o nějakém kompromisu, určitě nastavení nějakých a asi to, pravidel, které budou prostě. To je, se tím budou a to je vždycky. Teďka o to, kde. Tak teďka máme Texas, že hmm. kde to taky zase se posunulo nějak dramaticky. Jo, a, a, teďka najednou vidíte, jak je to strašně náročné tohleto hledání toho, uh, toho, kompromisu. Ale určitě to není silová věc. jako v žádném případě já nejsem zastáncem, že se to dá tohleto silově vyřešit. A teďka bude s, jako, a bude to tak, že v jednou budou silovější naprosto liberálové a převálcují to a pak zase mm, konzervativci. Hmm. Jako je to o hledání zase. Vlastně... No, je smutný, že vlastně kdo je úplně nejvíc proti tomu, tak to jsou ty lidé nebo ženy, kterých se to týká. Což jako už trošku značí, že to asi není správné. A to můžou být asi i věřící. Ano? Jasný. Jako, samozřejmě. Určitě jsou taky zase ženy, které jsou zásadně pro to zachování. Rozumíte, víte co? najdete je to každý. právě potom, že, a to je ten způsob dnešní taky žurnalistiky, že to děláte například, příkladech, ty nejvíc stáhnou, to já znám z armády, že vždycky vysvětlíte nějaký příběh, který většině. je strašně dojemný a jednotlivě člověk schopný vznik, eh, přijmout. A na tom demonstrujete celý princip, což je eh, jako někdy nebezpečný, protože najdete na obou stranách vždycky dojemné příběhy, kterými demonstrujete to, co potřebujete. No. To určitě, no. ale tady já jsem spíš na tu většinu a hlavně tady se jedná o zákazu, nikdo ty ženy nebude nutit jako podstoupit tu interrupci. Tam jenom jde Myslím. o tu možnost. Myslím. To je to, co mi jako a, a proto važitý. taky já vnímám, že, uh, že jsem rád, že jsem v Polsku.